může požádat Petra Hampla. A pak bude příležitost samozřejmě k dotazům a ty budou nepochybně hojné, neboť vystoupení Petra Hampla jsou vždy inspirující. Takže děkuju. Tady pan doktor David před chvílí zmínil, jo, dobré odpoledne a tak, jo, to jako, že jsem to řekl. Ne, Ivan David tady před chvílí zmínil, že snad co mám správně. Kdo to má poslouchat, když si všichni notují? Posluchači chtějí přece pořádnou hádku. Myslím, že to říkám správně. A pozval mě, takže já se teda pokusím to tady velmi rychle rozhýbat, tak, aby to bylo zábavnější. Dámy a pánové, když někdo prohraje cokoliv, fotbalový zápas, válku nebo něco jiného, tak je několik možností, jak na to reagovat. Ta optimální možnost je taková, že se lidé přiznají, že prohráli, začnou analyzovat, proč prohráli, začnou řešit, v čem by mohli být silnější, začnou na tom pracovat a když mají štěstí a dej jim to, tak za pár let se stane, že vstoupí do další bitvy nebo do dalšího fotbalového zápasu a už jsou z toho nějak poučení, lépe připravení a na podruhé vyhrajou. To je to nejlepší, jak je možné pro hru zužitkovat. Že jo, častěji dochází k jiným scénářům. Třeba k tomu, že se lidi navzájem ujistí, že vlastně vyhráli. Že sice dostali těch 8 gólů, ale svým způsobem to byla taková vlastně jako morální výhra, takže jsme podali výborný výkon a skvěle. Nebo taky takový docela dobrý, nebo častý výsledek je ten, že si řeknou, ano, tak, takhle jsme to dělali, prohráli jsme, tak to tady musíme dělat ještě víc a ještě usilovněji. A ono to určitě povede k tomu, že příště vyhrajeme. A tyhle ty varianty je možné ještě doplnit o to, že začnou být šikanováni a vyučováni takoví ti pošívači a ti nehodní lidé, kteří mají ty neslušné řeči, že to vlastně nebylo tak úplné vítězství a že by se s tím tedy mělo co dělat. Jo? Těch si musíme zbavit, protože ti nám narušují jednotu. A já se obávám, že když vezmeme celou naši diskuzi a celou opoziční diskuzi posledních měsíců, já tam nevidím ty otázky, proč jsme prohráli. Protože, dámy a pánové, přiznejme si, oni vyhráli, my jsme prohráli a oni se mohou chovat tak, jak se chovají, protože vyhráli. Jo, to, co dneska vidíme na vystupování Petra Fialy a dalších, to není jenom totální imbecilismus, to je také to opojení mocí, které tady, myslím, Jirka Kobza zmínil. Oni vyhráli, jsou si toho vědomi a chovají se podle toho. A svým způsobem, myslím, nemůžeme zase tak úplně divit, protože mnozí jiní, kdyby vyhráli také drtivě, tak by se také takhle chovali. Já když jsem před 4 lety vydával první prolomení hradeb, tady Ivan ho zná nejitelněji, protože ho četl mnohokrát, tak já jsem tam měl za to, nebo napsal jsem tam přibližně to, ta vládnoucí vrstva už použila všechno, co má, prostě už nemůže vydat víc peněz, mít větší přehou v médiích a tak dále, protože prostě už jde na doraz. Ano, může utratit ještě o miliardu víc, ale ono to už nebude mít žádný efekt. To znamená, je otázka času, kdy se to začne ohýbat na druhou stranu. A psal jsem to v době, kdy americkým prezidentem byl Donald Trump, v Německu si výborně počínala AfD, nahoru šel Salvini, konec konců SPD měl za sebou svoje první parlamentní, nechci říct vítězství, ale velmi dobrý výsledek, a vypadalo to, že to půjde pořád nahoru a nahoru. A v té knize jsem to tak jako se na to dívá to optimisticky. Dneska o 4 roky později, teď ve středu bude mít premiéru přepracované vydání, vlastně, které je v mnoha ohledech jiné, tak musím konstatovat, že tohleto moje očekávání bylo naivní. Ano, oni už jsou na doraz, ale opozice nejde nahoru. Opozice dělá chyby. Všude na světě vidíme, že ta protisystémová opozice se dopouští naprosto katastrofálních organizačních a ideových chyb. Prohrává kampaně, které by prohrávat neměla. A
já mám za to, že by měla začít diskuze o tom, proč to tak je, co se s tím děje a podobně. Já na Nové republice občas o tom napíšu nějaký článek, ale jeden Hampl to není diskuze. Diskuze to je hodně lidí, se to baví, ne když jeden Hampl něco někde říká. A zdá se mi, že slyším jednu jedinou věc, a to je, že jsme málo jednotní. Ale dámy a pánové, jestliže je tady nějaká jednoznačně protisystémová část nebo protirežimní část veřejnosti a to tvoří nějakých 8, maximálně 10% populace, možná dokonce méně, tak v rámci těch 8% se můžete sjednocovat, jak chcete, pořád jste menšina. Pořád to nebude 120 poslanců, pořád to nebude 140 poslanců. A dokonce se obávám, že kdyby SPD se přidala, co to je, Aliance národních sil se 7 členy, Hnutí prameny se 4 členy a Charta 22 s 11 členy, no tak pořád dohromady tím nevznikne nějaká dramatická síla, která vyřadí ANO a vyřadí pětikoalici a něco podobného. Prostě samozřejmě je vždycky lepší být dohromady, než se hádat, to je jasné, ty hádky jsou neproduktivní, ale mám za to, že samotné sjednocování neřeší naši situaci. A já tady teď nechci dělat nějaké analýzy, ale vyzývám k tomu, abychom byli kritičtí i sami k sobě, protože ano, oni mají víc peněz, oni mají víc moci, oni mají banky, oni mají průmysl, oni mají školství. Média, ano, samozřejmě, že ano. Ale to nemůže být výmluva v tom, když my prohráváme příliš snadno, a především to nemůže být výmluva, protože my se nezlepšujeme. A jestliže se tady mluví o odpovědnosti k dětem, já s tím souhlasím a k vnoučatům, máme povinnost být stále lepší, stále ostřejší, stále chytřejší, zbavovat se omylů, které jsme udělali. Pojďme o tomhle tom diskutovat. Vím, že to bude nepříjemné, protože za každým takovým omylem je většinou nějaký člověk, který si hájí to svoje. Takže tady pan doktor možná bude muset více se uklidňovat lidi, ale nemyslím to jenom dneska. Pojďme si přiznat, že jsme prohráli a pojďme mluvit o tom, jak jinak se máme chovat a jak jinak to máme dělat, abychom aspoň trochu vyhrávali. Děkuju.